První je otázka rozpočtu, kde se nám samozřejmě nejvíc nelíbí krácení, nejvyšší krácení pro český program rozvoje venkova ze všech zemí. Nám by nevadilo, kdyby to krácení bylo procentuálně stejné pro všechny. Chápeme, že peníze nejsou, ale nevidíme důvod, abychom jako Česká republika programu rozvoje venkova přišli o 16-20%. To je otázka, jak to budeme počítat, prostě finanční prostředky. Takže to je to, co nám vadí nejvíc v tom rozpočtu. Ani ne tak vlastní krácení, jako krácení, největší krácení našeho programu rozvoje venkova. No a samozřejmě ta nejdůležitější věc v té reformě, a to pro vás nebude žádné překvapení, je otázka rovných nebo nerovných podmínek, to znamená degresivita, zastropování plateb, otázka odlišného nastavení plateb pro jednotlivé země v rámci VCSky, podpory produkce a podobné věci. V současné době jsme v situaci, kdy probíhá diskuze uvnitř Evropského parlamentu, ta situace je velmi nepřehledná, jsou tam různé názory s různými návrhy, ať už ve věci toho zastropování nebo odpočtu na zaměstnance a podobně. Jsou tam návrhy, které říkají, že by ten strop měl být 60 000.